Srdečně vás zdraví, milí posluchači podcastu Žít, nepřežívat. Na začátku série, která ještě uvidíme, jak bude dlouhá, nakolik mi to vyjde na konec dílu, která by se věnovala typologiím. Zrálo to ve mně už dlouho, protože jak jsme probírali s Ondrou ta různá Témata, nebo návyky podle Kověho, tak se mě nebo nám tam právě míchalo něco jako typologie. Co to je vůbec typologie, nebo co se tím myslí? Tak když vůbec se zamyslíme nad tím slovem typologie, tak je to vlastně ze dvou slov: typos a logos. Typos je nějaký typ nebo druh nebo Různý, že jsou různé typy a logie je jako logické uvažování nebo nějaký věda se někdy říká, no a tady bych neviděl, že to je věda vyloženě tak jako přírodní vědy, ale že to je nějaké promýšlení různých typů lidí. Dnes to má kořeny už někde u starověkých řeků, protože tam už snad někde vzniklo takovéto rozdělení sangvinik, melancholik, cholerik, flegmatik. Co je velice zajímavé, že oni to tehdy spojovali s takovými těmi čtyři, čtyřmi živly, oheň, voda, země, vzduch, že vlastně to jejich promýšlení typologií bylo napojené vlastně nějak na přírodu nebo na ty energie, které jsou v přírodě a které se projevují, projevují různě, ale zároveň mají nějakou důležitou funkci v tom stvořeném světě. A to mi připadne jako hodně důležitý, tohle to přemýšlení a připadne mi, že vlastně stojí za všemi potom dalšími typologiemi. Teďka nemyslím to rozdílný sanguinik, melancholik, cholerik, phlegmatic, ale spíše to, že ty typologie se snaží zachytit Různé možnosti energií, nebo možná my bychom měli tendenci už potom říct, obdarování, která jsou k dispozici pro to, co tady na Zemi děláme nebo co tady zažíváme. Potom takové další, ještě vlastně velice starověké starověká typologie, se to tak dá nazvat, je něco jako 12 znamení z To je takový to rozestavení hvězd a že to ovlivňuje vlastně to, kdy se člověk narodí, tak to, jak byly zrovna hvězdy nebo v jakém měsíci se narodil, tak to ovlivňuje jeho život. Tak já se přiznám, že jsem velice skeptický vůči horoskopům a vůči takovému to určování osudu člověka. Ale to, co to co bych řekl, že tam přeci jenom něco, něco na tom bude. Totiž, že přeci jenom může ovlivnit to, jestli se člověk narodí v lednu, v srpnu nebo třeba v září, protože to jsem si uvědomil na našich dětech, jo? že vlastně když se naše děti znarodili v květnu, no to pak, pak, pak vlastně třeba začaly chodit někdy po roce, což znamenalo někdy tomu, já nevím, zase příští květen a to znamená, že vlastně to, kdy se narodili, v kterém měsíci ovlivňovalo, kdy zažívali nějaký klíčové věci ve svém životě v rámci toho ročního období, které teda my máme na té západní polokouli v nějakém tom zeměpisném pásmu, ve kterém jsme my. Takže jako ne, že by úplně ten datum narození určil nějaký osud nebo osobnost našich dětí, ale to, co prožívali v určitých klíčových obdobích, že říká se, že ty první tři roky jsou takový hodně důležitý pro nějaký psychický, já nevím, jaký vývoj člověka, tak vlastně to bylo určený tím datumem, kdy se narodili, jo? ale nemyslím si, že by tím byl určen nějaký jejich osud, ale minimálně zase tady máme nějakých dvanáct znamení, to znamená rozdělení lidí do 12 různých skupin. Potom další, co asi by se dalo říct, že když bychom šli takhle historicky, tak je nějaké, že asi už někdy od starověku je nějaké různé uspořádání společnosti, že je teda nějaký král, nějaká něco jako šlechta, i když tak se tomu třeba asi v Egyptě neříkalo ale byli ti, kteří byli blízko králi, pak byli něco jako svobodní občané, pokud se o tom tehdy dá, dá v Egyptě, ještě ne, ale pak dejme tomu v Řecku, pak byli nějak otroci, nebo v tom starém zákoně tam máme v Biblii jakože král, kněz, prorok, mudrc nebo ti starší v branách, což zase jsou různé role ve společnosti. V Novém zákoně tam pak můžeme číst o nějakých 12 obdarováních nebo nějaké e, nějakém, jako jsou apoštolové, proroci, evangelisté, proroci, pastýři a učitele. No ale zároveň se s křesťanstvím objevuje něco jako e, kardinální hříchy, nebo to, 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 že různým způsobem, jako na jednu stranu může mít různá obdarování, ale zároveň různým způsobem lidé mohou řešit nebo dělat zlé věci nebo, že zase v tom je rozdíl. No a řekl bych, že takový velký, já nevím, impuls k typologiím, tak jak je dneska my používáme, že to přišlo až skrze osvícenství, rozvoj psychologie a teď ti různí lidé jako Kierkegaard, Freud, Jung a existenciální filozofové, tam, tam, asi přichází nějaký takový, já bych řekl, zlatý věk typologií, možná je až 20. a 21. století. No ale o co teda při těch typologiích jde? Jde vlastně určité rozlišení takových třech jakoby otázek, by se dalo říct. Že vlastně se snažíme rozlišit, co jako platí pro všechny, co platí pro určité skupiny a co je naprosto individuální. Zase použiju takovou jako ilustraci jako fyziognomie člověka. Vlastně všichni lidé mají srdce, plíce, mozek, nějaký krevní oběh, že Dýchací cesty, prostě to, to mají všichni lidi. Ale potom ne všichni lidi mají, já nevím, světlou barvu kůže, ne všichni lidé mají hnědé oči, ne všichni lidé mají hnědé vlasy. Takže potom dělíme lidi do různých skupin podle, můžeme pak i podle výšky, podle tloušťky, podle uh, právě, já nevím, barvy kůže. Jo? Takže to, to jsou potom, to vznikají skupiny. No a potom ale jsou věci, které jsou naprosto jedinečné pro každého člověka. Zase. Všichni máme nějaký otisk prstu, jenže každý otisk prstu je naprosto jedinečný. Všichni máme oči a máme nějakou barvu očí, a přesto každé to oko je jedinečné. No a pak vzniká jedinečnost tou kombinací těle těch různých věcí, které. Můžeme pozorovat o člověku. Takže vlastně v něčem typologie jsou vlastně snaha vysledovat určité třeba podobné rysy u některých skupin lidí s tím, že doufáme, že nám to bude pomocí. Samozřejmě tady v tom, co říkám, je zakódován vlastně určitý problém, protože, jak jsem říkal, některé věci platí pro všechny lidi, některé pro určité skupiny, některé jsou jedinečné. Zároveň typologie, tak jak já jsem je, jak si se s nimi setkal, tak se snaží vystihnout jedinečnost každého člověka. Jenže pokud ze všeobecněme některé Rysy u lidí, tak to ruší tu jedinečnost. Jo? Takže tam je určité napětí toho, když děláme typologii a zároveň chceme uh, nějak uchopit tu jedinečnost každého člověka. No. Jak jsem říkal, zdá se mi, že taková zlatá éra typologie je 20. 21. století, protože těch typologií, kterých já znám, já jsem se setkal asi, já asi s 12 nebo 15 různýma typologie, má otázka zase, co člověk dá do té, do téhle do skupiny typologií. Tak, teď bych ještě chtěl říct, k čemu dobré nejsou ty typologie a k čemu dobré jsou. Tak myslím si, že určitě nejsou dobré k tomu, abychom v nich viděli nějakou. Osudovost, nebo takové to horoskopování. Já vím, Že horoskopování, asi není český slovo, ale já jsem si ho tady teď pro, pro účely tady toho podcastu teď takhle vymyslel. Jako to, že, že člověk si udělá nějakou typologii, ať už to bude to Phlegmatic, Sanguinik, nebo MBTI, nebo dostaneme se k těm typologiím, a bude to vidět jako nějakou svoji danost, určenost, která ho nějakým způsobem osudově určuje a už nemůže jinak. Jo? To je to, to, co já si myslím, Myslím, že je prostě vlastně nezdravý na horoskopech, že si ráno přečtu horoskop pro sebe a tím mám určený den. Myslím si, že takhle bych nerad používal typologie. Další věc, jak asi nepoužívat typologie, že, že se budeme jako vyvyšovat jedni na druhý. Jo? Podle toho, jestli já jsem nějaký typ a někdo je nějaký jiný, takže já jsem lepší, on je horší, já jsem důležitější. On je důležitější. To, je, to je úplně nepochopení, protože ty typologie, tak jak já jim rozumím, tak jsou právě proto, abychom ocenili obdarování jeden druhého. No a pak asi jako není úplně šťastné, pokud ty typologie používáme jako, že, že když s nějakou objevíme, připadne nám, že funguje, a kor, pokud objevíme jenom jednu a budeme se takhle dívat na svět a budou to jediné brýle, kterými se budeme dívat na lidi. A možná bych mohl asi ještě najít více, více věcí, které jak nepoužívat, nebo skoro bych řekl, že to je zneužití typologie. Ale k čemu typologie dobré jsou? A to je to, proč vůbec já natáčím tenhle ten podcast, protože mě strašně pomohly v mnoha věcech. Za prvé, typologie mohou pomoci k porozumění sobě samému, ale ještě víc, aspoň pro mě, typologie byly pomocí proto abych porozuměl druhým. Především v tom, že jsem najednou viděl díky těm různým typologiím, že ten člověk to, jak přemýšlí, jak se dívá na věci, že není, že není špatně, nebo že není nějak proti mně, ale že prostě on je trošku jinak nastavený jinak zprocesovává věci než já. Protože právě se mi stávalo, že jsem, já nevím, jo, v některých týmech nebo e, něco řekl, nebo něco jsem třeba přinesl, přestal. A někdo na to reagoval a byl jako úplně proti tomu. A teď já jsem, se, já jsem měl pocit, že nějak proti mně. A když jsem potom prostě objevoval ty různé typologie, tak vlastně jsem pochopil, že to není, že on je proti mně, nebo že je špatně, já jsem dobře, nebo já jsem špatně, on je dobře, ale že spíš každý z nás, když něco slyšíme, když něco zažíváme, tak, tak jako trochu jinak jako to vnímáme, jinak to zpracováváme a jinak o tom komunikujeme. A to mě velice pomohlo i o tom pro manželství, anebo teďka, když se o tom bavím s dětmi, tak se snažím i je pozbudit, aby viděli spíš jako tu rozdílnost je každý jiný, ne že on je špatně, já jsem dobře. Další, jakoby, k čemu jsou typologie dobré, že nám daj, dávají možnost vidět právě tu různorodost obdarování nebo vnímání nějakých věcí. Nebo další věc je, že když teda potom to použijeme v nějaké firmě nebo v nějaké skupině, kde o něco usilujeme, chceme něco jako něčeho dosáhnout, tak vlastně potřebujeme různé, různá obdarování nebo různé ty typy pro to, abychom opravdu naplnili to poslání, úkol, vyřešili problém. Že vlastně pro každé řešení problému nebo naplnění cíle nebo jako splnění toho, proč tady jsme, potřebujeme určitou mozaiku obdarování a typů. Což je důležité si uvědomit, protože pokud já třeba něco vedu a jsem teda nějaký typ nebo něco, nějak vnímám věci, tak budu mít možná tendenci si vybírat jenom lidi, kteří budou stejní jako já. Ale potom nám bude něco výrazně chybět, abychom opravdu naplnili to, co to, to, k čemu tady jsme. Potom další věc, v čem typologie je dobrá, že mě ukáže určitý bod, nebo jako to, kde začínám ve svém životě. Jo? Že, že, ta, jak já jsem předtím říkal, ta osudovost nebo to horoskopování, to je to, kdy já to vidím, že jsem určený, jsem teda typ, já nevím, pět feneagramu, nebo jsem nějaký ten sangvinik, nebo jsem nějaký typ MBTI nebo něco takového, no a tím jsem teda určené, já už nemůžu nic dělat. Ne, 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 ne. To je právě to, že to mi jenom určuje, kde, kde je můj výchozí bod a já potom potřebuju vlastně se rozvíjet dál, že pro každý ten typ, ať už to je kterákoliv teolog, typologie, je jiný, vlastně může být jiný způsob, co znamená růst, že ne že to to, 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 jak já můžu rozvíjet a růst ve svém typu, není úplně to samé jako někdo jiný, kdo je jiný typ. No a zároveň si myslím, že je dobrý si uvědomit, že jako to já taky už jsem asi v některých podcastech zmiňoval, že každé obdarování se může stát i prokletím. To je v tom smyslu, že uvědomit si to, jaký jsem typ, to, jak já se dívám na svět, jak zpracovávám informace, jak přistupuju k problémům nebo k nějakým věcem, které jsou přede mnou. Tak pokud tak já mám nějaký obdarování, jak to dělám. Ale pokud budu mít pocit, že tohle je jediný možný způsob a žádný jiný není možný, já to budu aplikovat úplně na všechny situace, tak se to může stát až prokletím. To znamená, že vlastně, a to se vebreme na zvlášť u Enneagramu, tam vlastně ta typologie vznikla jako první motivace byla, jako vytipovat si způsoby, jak lidi spíš jako něco, kazej, nebo jako taková určitá typologie hříchů, že právě není jenom jeden hřích, ale že právě jsou různé typy hříchů, ale vlastně ty hříchy vycházejí z toho, jako co je třeba moje obdarování, nebo co je moje silná stránka, jenže když bude předimenzovaná, když, tak, tak vlastně tam je až jako takový skoro až ďábelský, že já v přesvědčení, že přináším to nejlepší, co můžu, tak dělám tu největší škodu, co můžu, že? Čeští máme takový to, že cesta do pekla je dlážděna dobrými úmysly. Protože pokud jsem zaslepený v tom svém obdorování nebo v té své typologii, tak vlastně v té nejlepší možné dobré víře působím neskutečně škodu, protože si neuvědomuji, neuvědomuji že vlastně právě to moje obdarování se stává až jako prokletím, pokud to je jediná, jediný možný způsob, jak já řeším problémy. Jako, že jo, je zase takový rčení nebo takový obraz člověku, který má v ruce kladivo, se každý problém zdá jako hřebík. Jo, ale ne, jako kladivo není jediný nástroj, který používáme, když něco děláme. Že ano, je to úžasný nástroj kladivo, ale někde je potřeba použít i kleště, někde je potřeba použít pilu, ne vždycky prostě a všechno se dá vyřešit kladivem. Takže to je to, co já bych viděl jako nějaký úvod do těch typologií. S tím, že vlastně taková poslední myšlenka, kterou bych měl v tomhletom úvodu, že pokud, že já také dlouhodobě něco vedu a tady jsme v podcastu osobní rozvoj, leadership, ně, nějakých takových kategoriích se pohybujeme. Tak pokud chci něco vést, tak pokud to má být dobře vedeno, tak potřebuji pokud možno všechna obdarování nebo všechny typy lidí, nebo já bych řekl typy energie, které jsou potřeba proto, abychom udělali to, co máme udělat. Ať už to je v rodině, že jo, tak jako tam chceme prostě vytvářet nějaký zázemí doma, chceme mít nějaký třeba dům nebo byt, chceme spolu něco podnikat, chceme si vytvářet zázemí pro to, abychom třeba mohli každý dělat tu práci, školu nebo něco takového. Tak zase je dobrý si zmapovat, co teda máme v rodině, kolik nás je do tam, co přináší, uvědomit si, co máme, co třeba nemáme, uvědomit si, že hold tohle to nemáme, ale přesto můžeme něco dělat. Pak můžeme mít nějaký týmy v práci nebo v nějak, já nevím, třeba jsme součástí nějaký skupiny, která něco dělá v nějaké charitativní oblasti nebo něco takového, tak všude tam vlastně si myslím, že může být pomocí to přemýšlení o těch typologií, abychom si zmapovali Jaký máme, co máme k dispozici, co k dispozici nemáme zároveň a třeba to ještě potřebujeme získat. Zároveň to bude především, až budu mluvit třeba o aneagramu, si uvědomit, že každý ten typ se může stát i do jisté míry břemenem, nebo já jsem používám až slovo prokletím, pokud to bude jediný způsob, jak se všecko a vždycky bude řešit. Že ta pak, pak je potřeba si uvědomit, že každé to obdarování má v sobě zakódováno i jakoby a, určitou slabost toho, že vidí všecko jenom jedním způsobem a není to jednoduché se podívat na věci z jiné strany a dát opravdu to své obdarování k dispozici jako obdarování, ne jako to kladivo, kterým všechno budeme prostě prorážet nebo něco takového. Takže a když bych ještě měl udělat nějakou jako reklamu, co všechno budeme probírat, tak určitě se podíváme na Enneagram, určitě se podíváme na MBTI, k tomu, kdo to neznáte, tak se uvi, uvidíte, nebo nevím, jestli to pro vás bude reklama, pak je další taková typologie, která se jmenuje disk, to je vlastně jako si zase další typologie, potom ještě znova se vrátíme k tomu, co už jsme tady zmiňovali, to jsou nějaké typologie od Boba Bíla, něco jako problem oriented, opportunity oriented, Go Oriented, to je jako orientovaný na příležitost, problém nebo cíl. No a potom, já nevím, uvidím, jestli kolika vlastně, kolik podcastů na to budu mít dispozici, jakou energii budu mít na to, jestli jich bude pět, šest těch typologií, které probereme, ale jak říkám, já už jsem sám si dělal různý dotazníky nebo testy asi na... 12 nebo 15 typologií, ono je zase otázka, co do těch typologií všechno zahrneme. Takže tohle to byl teda úvodní podcast na téma typologie a e, příští e, se bude věnovat Enneagramu, protože to bylo a první typologie taková výraznější, se kterou jsem se setkal já, takže se s váma budu těšit případně naslyšenou.